Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Worldbox God Simulator a my máme naši speciální edici z České republiky. Souboj města obcí a ono se nám to minule pěkně rozjelo. Války jedou mezi jednotlivými městy, souboje jsou na denním pořádku nebo na ročním pořádku, rok 74. Uvidíme, jak to stihneme. Oproti minulý sérii, kterou jsme měli vlastně z České republiky, kdy ta mapa byla něco menší a těch měst nebylo tolik, těch království nebylo tolik, tak my jsme se dostali až do nějakého roku 500 něco, ale ten rozdíl byl v tom, že my jsme měli zaplý povstání, to znamená nově nabitá území, třeba jak tady má Beroun, několik těch obcí, tak oddanost vlastně mohla se různě měnit a tím pádem i mohlo docházet k nějakým vzpourám, povstáním a tak dále. Což jako na jednu stranu je docela fajn, na druhou stranu je to nekonečný, jo. Takže já jsem si říkal, že teďka vzhledem k tomu, že máme tolik těch obcí, nebo tolik těch království tady, že by bylo trošku blbý je nechat se prostě zase odlučovat a nechat je povstát a nechat vytvářet nový a nový království, to bychom tady byli až do aleluja, takže tohle je ideální stav. A koukáme, že Beroun jede. Počkej. To byla Praha. Tady byla Praha. Oh my god. Praha doprahovala. Praha je pod správou Berounu. Mimoň je docela... chudák Mimoň tady. Musíme sledovat tady vlevo nahoře ty zprávy. Co se děje? Ta Praha doprahovala teďka, nebo kdy to bylo? To muselo být už minulé, aha. Okej. Okay. Buď si to nepamatuju, nebo se si toho nevšim. Ne, tady, aha, dneska, Praha. Království Praha byla zničeno, dobré, už to vidím. Nebudeme tady zkoušet žádný katastrofy, jo, tady máme různý bomby a tady máme různý přírodní věci a tak dále, tady máme různý nestvůry, to tady zkoušet nebudeme, to sem nepatří. Aspoň do tohohle jako, do téhle speciální naší edice tady, ale třeba někdy uvidíme, jestli vymyslím nějaký další mapy, jestli mě napadnou nějaký další mapy, co by bylo fajn zkusit, možná z nějakých filmových, seriálových světů mapy, uviděli bychom, jak se to daří, jak by to dopadlo tam, jestli by to dopadlo nějak aspoň částečně jako podle fúzovkách skutečnosti. Klatovy jsou ve válce s Plzní? Ano. A Plzeň je asi kaput, že? Plzeň asi doplzňovala. Ano, Plzeň doplzňovala. Ryb Plzeň, ano, Klatovy. Klatovy se šíří, tak nám tady začínají vznikat větší a větší království. Klatovy, Beroun, Uherský Brod, co to je dál? Roudnice, Turnov. No, ty vole, Františkovy lázně. Františkovy lázně se nám rozjeli. Jako úplně nevím, na koho si teďka sadit, na koho bych si vsadil, kdo by to asi vyhrál. Je to těžký. Takhle, jedný věc si se obávám, aby tady nenastal takový ten snowball efekt, ten efekt tý nějaký jako sněhový koule, kdy jakmile někdo už silnej, tak prostě je tak silnej, že už ho nelze porazit. A hranice dobila jednu vesnici Valašského Meziříčí, že hranice se opět přidává. Jo, jakmile ta hranice bude takhle silná, tak nikdo tady v okolí už si říkám, jako kolikrát není tak silnej, aby ji dobil. Ovšem, ono musíme brát v potaz taky, že ta království jsou složena z několika vesnic, a dost často ta umělá inteligence se jako nebrání tak plně, jo. To znamená i ty menší poloviční třeba království jsou schopni zabrat aspoň jednu, dvě vesnice a tím pádem se zase vyrovnat v síle těm ostatním. No uvidíme, jak to bude. Tady, jakou máme rychlost? Trojku? Trojku, ano. Trojka je asi ideální tady. Ono už se to docela seká na takovýhle obrovský mapě. 22 FPS, to je dost, to je dost tragický. Františkovy lázně někoho pohltili. Ježišmarja, já si tady... Sokolov byl zničen. Plzeň, jasně, a Sokolov. OK, takže jenom jsme začali,
5 minut máme za sebou a přišli jsme o Prahu, přišli jsme o Plzeň a přišli jsme o Sokolov. Číš, Nový Králové tady máme, Schobutova král nový, Nový Král Rýmařovský, Šternbernský, tady ty, jo, aha, oni všichni ty Chomutovský, Rýmařovský a ze Šternberka zemřeli ve válkách. Tak to je pešek, no. To nechceš. Tady na tom severu Moravy se to dost jako hodně brutálně. Chomutov byl zničen. Oh my god. Tady se to hodně řeší. Tady je to takový děsný bordel, jakože... Jak mají proházený ty kolonie tady. Ještě tady Dvůr nad Labem do toho. Žamberk, Hořice, tyjo, ty mají trubičky. Tam budou válčit trubičkama. Mají export. Počkej, schválně. Je to tady někde vidět? Tady. Zlato, bobulky, chléb. Nemají trubičky, ok. Tak nic. Františkovy lázně, Klatovy, Rakovník, Vodňany, tady v klidu, Pelhřimov. To je Pelhřimov? To je fakt nejmenší. Počkej, Pelhřimov je úplně nejmenší asi království, ne? Aktuálně největší je Beroun. Beroun s 579 lidmi a 120 vojáky. Ovšem armádu největší mají Klatovy pravděpodobně. 145, ano. Vypadá to tak, nikdo větší tady není. No a kde je úplně nejmenší? Pelhřimov, pak je Valašské Meziříčí a Mimoň. Friedland je nejmenší, a mají dokonce armádu. Mimoň, Valašské Meziříčí a Pelhřimov ne. Tak to zkusíme najít, hele, Pelhřimov. Pelhřimov je ve válce se Slavonicema. Ty vole, kde jsou Slavonice? A Humpolec. Jo, tady vlastně jsou Slavonice. A Humpolec, ok, tak to Slavonice dobijou pravděpodobně. Dobrá. Mimoň je ve válce, ano, s Roudnicí. Mimoň je bez armády, takže Mimoň ryb. A co tam bylo dál? Valašské Meziříčí, bez armády a ve válce s Hranicí a s Přerovem. Podíváme se, jestli některé vesnice, ano. A to je konec Valašského Meziříčí. A Mimoň byla zničena mimochodem ještě, ano, tady. Ježišmarja, Mimoň a Valašské Meziříčí. Uf, Hranice jede, Ostrava si na řadě. Ostrava nemá kam uniknout. Takže Valašské Meziříčí, ty krásu, to je 5 už království, ne? Jenom za těch z těch 7 minut. To je téměř jedno království za minutu. Taky za minutu, co? 12 vteřin, něco takovýho. Ty bláho. Toto padá. Takže aktuálně nejmenší asi Pelhřimov byl zničen. Ok, Pelhřimov jsem chtěl říct, že nejmenší není už. Friedland je nejmenší. Friedland, Nymburk je tady taky v obležení. Je s někým ve válce? Není. Friedland je s někým ve válce? Není. Kde je dál malinký tady? Co to je? Brno, ne Vyškov. Brno je docela velký. Vyškov by se měl taky bát, ale zatím v pohodě. Zlín vypadá, tady nějaká armáda se přesouvá. To je hranice armáda. Jo, oni jdou přes Zlín. Přes Zlínské království. Asi mají spolu nějaké smlouvy o přístupu vojsk. Lovosice jsou ve válce stále? Nejsou. Rakovník. Tady jde... tady šlo nějak ještě znázornit tohle z toho. Ale to asi musíme stejně proklikat, ono už je jedno. No, jenže tady je to zase podle vesnic pojmenovaný a já nevidím, jo. Takže můžeme rovnou klikat takhle, Strakonice a Nepomuk. Ale to jsou vyrovnaný, jo. To je jediný způsob asi teďka pro tyhle ty menší království, jak se postavit těm větším a to dobít nějaký stejně velký nebo něco menší království. Pak mají šanci, tady probíhají bitvy. Pak mají šanci dosáhnout na nějakou vyšší rozlohu, větší počet armády a tak dále a dobít zase ostatní ty velký království, takže to je jediná šance jich dobývat ty menší. Rýmařov tady, počkej, Rýmařov, to je všechno z Rýmařova? Mohelnice dobila Rýmařov, oh my. Takže oficiálně nejmenší je Rýmařov a stále je ve válce se Šternberkem a s Mohelnicí. Což asi teďka zdá se, ano, poslední zbytky rýmařovských vojsk. Tady vidíme, že
co to je, co to bylo? Šternberská armáda obsadila rýmařovské dřevostavby. A Rýmařov byl zničen. Království Rýmařov bylo zničeno. Město Albrechtice aktuálně zabralo pozici nejmenšího království. Už je to Friedland, tak ty si budou předhánět asi. Kdo se bude množit rychleji, uvidíme. A uvidíme taky, kdo bude tím dalším. Vodňany vyhlásili válku s Strakonicím. Takže tady se Nepomuka, Vodňany vrhli na Strakonice. Mají Strakonice více vesnic? Ano, oni by si to teoreticky mohli rozdělit. Jeden době jednu, druhý době druhou a je to ideální. Je tady ještě někdo, kdo se mezi sebou řeže? Je tady nějaký souboj, nějaká válka, nějaké dobývání? Zatím ne, zatím vypadá, že je docela klid. Uvidíme, kdo je ještě ve válce. Žamberk je v pohodě, Litomyšl. Litomyšl, o tý není moc slyšet, o Litomyšli. To je taková jihlava. Exterminujte frustraci. Bez pochyb, vždycky síla. To je zajímavé heslo jihlavské. Havlíčku v brod. S hlavou a pažemi. Okej, dobrá. Jen do toho. Havlíčko brodští. Wow, louny se nám nějak tady protahujou, roztahujou. Nevím, jestli to bude k něčemu platné. Vypadá to, že máme nějaké období míru. Teda až Strakonice teda nemůžou jako povědět, že jsou v míru, ale co mají blbý. Jinak všichni ostatní tak nějak zatím v mírovém stavu. A to se brzo asi změní. Brno má příliš mnoho vesnic na svůj administrativní stav. To by právě, kdyby byly umožněno to povstání, tak by to vedlo k odtržení minimálně jedné z těch vesnic. Můžeme zkontrolovat se stavy. Aktuálně tak nejmenším městem, nebo nejmenším královstvím je město Albrechtice, které nemá ani armádu, ani jednoho vojáka. Na Friedland o něco málo větší, má hned 22 vojáků, tak aspoň se mohou lehce bránit. Trutnov se 167 lidmi a 58 vojáky, to je masakr, to mají docela dost. 147 vojáků z Lín a to nemají, to ve své kategorii, co se obyvatel týče, mají největší armádu v poměru. Ovšem, možná celkově budou největší armádu, protože když si vezmete, že mají 329 obyvatel a 147 vojáků, tak Rounice má dvojnásobek obyvatel, ale rozhodně nemá dvojnásobek vojáků, takže v přepočtu na obyvatele Zlín je největší vojenská mocnost. Pravděpodobně. Takže to je zajímavé. Ale každopádně Rounice je největší Brno a hranice se dělí o druhé místo. Berouny pak třetí, respektive čtvrtý. A Klatovy se 640 obyvateli a 203 vojáky. 5 vesnic Klatovy, ty kráso, To bych se nebál nazvat favoritem v současné chvíli. Klatovi, ono zase musíme počítat s tím, kdo má kolem sebe silné a slabé, já to musím pustit taky tu hru, že? Silné a slabé soupeře, pokud bude nějaké království, které kolem sebe bude mít jenom stejně silné soupeře, tak to bude docela problém, že jo? Pokud ale bude království relativně velký, který kolem sebe bude mít menší soupeře, jako třeba tady Hranice, která má Ostravu, která má Zlín, která má Přerov, která má Šternberg, která má Mohelnici a Albrechtice, tak Hranice jako má největší potenciál k expanzi. To je opravdu asi... Oh, Roudnice, co zase zabrali? Co tam vzali? Tam něco vzali? Já to nestíhám. Počkej, tady ne. To už tam vzali předtím, ale kde máme tu naši historii světa? Belřim, ne, Rýmařov, od té doby nic, ok, tak to muselo být něco předtím asi. Rýmařov, Belřimov, Mimoň, to jsme viděli. Nebyla to ta Mimoň, to byla asi ta Mimoň. Ale že jsou tak na severu, to mě zarazilo. Ok, tak asi nic. Že jsou až tady v tomhle cípu. To byl Liberec tady, že jo? Ale to už je nějakou dobu pryč. Turnov. No, Beroun se nám pěkně rozšířil, Klatovy jedou a pozor, Strakonice náhodou přišly o vesnici mimochodem. Nepomuk jim vzal tu jednu vesnici.
Vodňany vezmou tu druhou, nebo jí sežere taky Nepomuk? To je otázka, že jo? Protože jestli jí sežere Nepomuk, tak okamžitě se dostávají na úroveň těch větších mocností. Můžou si tady od Nymburka vzít další vesnici třeba. A... O, pozor, Šternberg obsadil město Albrechtice. Ajajaj. Město Albrechtice bylo obsazeno, Šternberg na to jede teda... Jedou hodně, hodně vojensky. Co dále tady za změny? Hořice... Hořice by si mohli vzít ten dvůr Králové nad Labem. Ten zaostává jistě. Ten jestli se jim nepodaří třeba dobít Trutnov, tak to s nima nevidí, to s nima nevypadá moc dobře. Znojmo tady expandovalo Brno, svoji jihočeskou enklávu tady v jižních Čechách, v Nových Hradech. Ostrava by měla hodně zbroj, pač hranice se svými 163 vojáky. Já bych se teda bál být Ostravou. Ostravo. Nevypadá to s tebou dobře. Král A je, už jde další kolo vyhlašování válek. To je vždycky také období míru. A pak je vždycky zase x válek najednou. A pak zase období míru. Máme rok 95, takže uběhlo nějakých 21 let. Tohle video zatím. A pojďme si projít, co máme za války. Kromě toho, že Dusek je nový král Šternberka, tak Trutnov vyhlásil válku Friedlandu. A to je taky docela dobrá šance pro Trutnov, jak zesílit, posílit. Havlíčkův brod vyhlásil válku Jihlavě. Ano, ty ji můžou pohltit, to je paráda, a skonsolidujou tak celé své území. A pak se můžou vrhnout třeba částečně na Vyškov nebo Litomyšl. Brno vyhlásil válku Vodňanu. Cože? Brno si troufá se svou minikolonií tady na Vodňany? No tak to nevím, jestli Jihočeši tomuhle se podvolí. Uherský brod válku Přerovu. Kde je Přerov? Až tady. A oni se takhle hodně roztahujou. Bych spíš čekal, že Uherský brod vyhlásí válku Vyškovu, aby si to tady hezky tak jako spojili. A oni jedou hodně nahoru. OK. A poslední vyhlášená válka je Turnov proti Friedlandu. Takže Turnov a Friedland, Trutnov a Friedland. Friedland je v loji, to každopádně. Teď otázka, kdo ho získá jako první. To je otázka, kdo to bude jako první. A máme tu další ještě válku. Chlumec nad Cidlinou. Počkej, to ještě existuje? Jo, tady. A, ve prostřed přímo, dokonce. Vyhlásil válku Nymburku. A, Nymburk, no jo. Nymburk, jak je na tom s armádou? 69 vůči 116. Co ty strakonice? Padnou, nepadnou? Co myslíte? Já myslím, že... A, už padají. Už padají a Vodňany je dobývají. Vodňany musí rychle dokončit tady, protože budou válčit s Brnem. A Brno už je na území Vodňan. Tady brněnská... Tady brněnský generál už to tady kosí. Jedno tady... Už se tady řežou. Počkej, ty se řežou mezi sebou, ale... Co to je za blbost? To vypadalo jako, že se ty vodňančtí řezali mezi sebou. Chvilku. Zabili jsme brněnského generála. Vodňany zabrali území, tím pádem bylo zničeno. Ježišmarja, co to bylo? Co to bylo za to království? Strakonice! To je minulý vítěz mimochodem, vítěz minulé série Strakonice, tak teďka už své vítězství neobhájí. A Beroun vyhlásil válku Nymburku, ještě se nám tady vlezl Beroun proti Nymburku. No Beroun pěkně nabobtnal, pěkně narostl, takže si musí tady něco uzmout. A je to pro něj dobrý, protože může útočit na obě vesnice naraz. A tím pádem, ježiš, tady je obrovská armáda, co to je? Čí to je armáda? To je Chlumce? To jsou chlumečtí, nebo jak se nazývají. Ty kráso, dobře oni. Podíváme se na tenhle pohled, který nám ukáže, zdali nějaká vesnice aktuálně zabírána. Tady pěkně ubývají obyvatele teda, ale brutál. Tady je totální masakr, Chlumci. Nebo spíš pravděpodobně armáda teda. Ostrava se zatím vyhla v tomhle kole válek, Ostrava se drží, Ostrava hranice má taky dost po těch minulých válkách, takže ty zatím zdá se nechtějí úplně
válčit. Co to Brno? Tady ta jejich jihočeská výprava. To by mě zajímalo, co tam jako plánujou, hoši. Ježiš, tady jsou armády na pochodu. Roudničtí a turnovští. Počkej, roudnice, není to válce s Turnovem. Co to je za armády tady? To je taky přeskupování nějaký asi. To je Trutnovská armáda, nebo co to je? Friedland má ještě nějaký zbytek armád, tady zatím boje moc neprobíhá. To jsem to zakřik. Obrovská armáda. Turnovská armáda. A je, tak Rip Friedland. Rip Friedland a mezi tím Brno zabralo. Brno přeskočilo tuhle vesnici a zabralo tuhle vesnici. Vodňany byly rozseknuté ve dví. Ty krásou, Brno se s tím nepáře. Čo, já už si z nich nebudu dělat srandu. Ty krásou, Jihlava je na tom blbě. Jihlava proti Havlíčkově. No, Havlíčku bylo tý pohltí. Tady má dvě armády dokonce a už to tady, ježišmarja, už se to tady, pojďme přepnout. Vodňany mě teda zklamali trošku. Tady Friedland. Turnov dobývá Friedland. Je to Turnov nebo Trutnov? Turnov, dobrý. Nespletl jsem si to. Takže Friedland je dobyt. Ano. S bohem Friedlande. Ani výběžek tě nezachránil. Nějaká další vesnice, která je právě dobývána. Zdá se, že zatím... pozor, tady Odunka, vesnice Odunka v království Jihlavském. Takže Jihlava je dobývána Havlíčkobrodskými. To zdá se být asi jihlavský konec toto. Ještě pár chvil bude odolávat Jihlava nejspíš. Ale brzy padne. Přerovský král zemřel. Počkáme ještě na pátý hlavy. Tady se nám někdo dobývá. Žamberk. Čí to byla vesnice? To byla Dvůr králové nad Labem, že? Žamberk je s těma ve válce. On si dobil jejich kolonii. Znojmo vyhlásil Vodňanům válku. Klatovi sežrali tu hlavní vesnici Vodňan tady. Vodňany dobili tu původní vesnici Brno, tady tu jejich expanzní první vesnici, takže to dobili. Oni přišli o tuhle vesnici, pak dobili tuhle brněnskou vesnici a Klatovi jim vyhlásili válku a dobili hnedka její hlavní. Jeez, masakr. Slavonice jedou, já bych se nedivil, kdo je v válce s tím Znojmem. Vodňany, proč Vodňany? Jo, protože jsou tady, ok. Ale Slavonice, kdyby šli do Znojma, tak nemají šanci. A Beroun, Chlumec nad Cidlinou, opět rozpůlen Nymburk. Nymburku se podařilo rozpůlit Chlumec. To je taková jako šance na záchranu pro Nymburk. Jediná, že dobije celý Chlumec, že ještě jsou ve válce s Berounem a to nevypadá pro Nymburk vůbec dobře, protože nemají žádnou armádu. A hlavně po celým její, tady jsou dvě nymburské armády a tady je chlumecká armáda. No, tak to je pro Nymburk velmi špatný. A špatný je taky to, že tahle epizoda teďka končí. Tenhle díl je u konce. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warbox God Simulator. Nám se to tady už to začíná hřídnout. Království jsou větší a větší a uvidíme, jak... Hele, Přerov, Uherský Brod zabral kus Přerova. No vidíte to. A uvidíme, kdo se dostane, já nevím, do top desítky. Stále je tady spousta království, tak schválně top 10, co bude. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.